Vodafone Mature Squad Series a jejich druhá série pokračuje i naší čtvrtou mapou. Potom už se podíváme jenom na poslední a tam už vlastně bude poslední šance na to získat nějaké bodíky navíc. Nejde o to být první, jde o to ale být co nejlépe umístěný v celé tabulce, abyste si pozbírali ty body. Když budete první, tak můžete vyhrát 4000 korun, na druhém místě vás čeká dvojka, takže něco příjemného tam taky je samozřejmě navíc pro ty kluky, ale přeci jenom akumulace bodů, to je základ a ta se tady daří několika týmům. Přesně tak, je to o to vlastně tady získat co nejvíc těch bodů, hlavně na to mčr do toho závěrečného turnaje a tady si kluci můžou samozřejmě něco přivydělat. Tady vidíme ještě tři výsledky z té třetí mapy z toho prvního Erangelu, kde tým Fany pozbíral 18 bodů a to tady dokonce ani nemají nejvíc skillů a i přesto mají pětibodový náskok před druhým týmem Imperishable Clan, kteří skončili tady druzí, tam v tom finále prohráli proti týmu Fany. Třetí tým Lenienci, takže yes, krásný 13 bodů, na to, že měli po dvou mapách 0 bodů. Můžou být tak v top 10, už bych tipnul. No, já si taky tipnul. I Dark Tigers rozhodně se rozjeli, 11 bodů. No a kdo se ne a ne rozjet, tak jsou tady týmy, no Kukuru, ty jednu mapu dneska vyhráli, ale ten se rozhodně jako pak nic. Tým Doghouse zatím teda velice špatný výkony, musím říct. Tady bychom čekali mnohem něco lepšího od takhle zkušeného týmu. Opravdu nabitej tým. Ne, Doghouse, ne. Zdravíme Berta. A v tým Forza Ragazzi byl také dole, ale tomu to zatím stačí. Na to průběžné třetí místo, tam je to hodně vyrovnaný. Hele, 25, yes, 24, yes, 24. Yes. Tak já jsem se netrefil, Lenienci jsou až na 14. místě, ale jako to já si dělám těmi body, jo. Ano, že vidíš ano. 13, 14, jo, 15, jo, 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 16, 16, 16. Tam je to 16. Hodně vyrovnaný. No ale podívej se, tým Kryptova. Já jsem je typoval tak v první trojce, možná se přiznám. Tým Kryptova. Určitě, no. No, a oni jsou úplně poslední zatím. Prostě na co typujeme, je to úplně zbytečný, no to, jo, PUBG, no. To je RNG, to je jak poker. Rusák, Xenix, Bibin, Kapi, takhle zkušený tým, opravdu velice sympatičtí hráči, musím říct, kteří hrajou opravdu moc, moc pěkný PUBG, tak dneska jim to úplně nestřílí, no. No tak je to jenom pět map, takže co třeba zajímavostí, Enterprise, pouze 4 body za umístění, 4 suchý body za umístění, přesto jsou první, 21 zabití, oni se prostě chodí pro ty fighty, oni v těch to fightech vynikají, ale tam se asi ničemu nedívím, protože je to prostě nejlépe rozstřílený tým vždycky v každém lobby, co takhle komentujeme, pokud se tam nejedná ještě o takový ty přídavky od Skate a podobně, ale je to prostě jejich gameplay a evidentně to stačí, prostě když se nebojíte střílet, umíte střílet, tak si můžete vyhrát třeba i celé lobby a podívejte se na ně, zatím na prvním místě jsou a stačí dohrát dvě hry, zní jednu dobře a podle mě se minimálně v top trojce udrží. Forza Ragazzi, ta tou průměrnou hrou dá se říct, protože oni se docela dobře umisťují v top trojce, taky sympatický celek, který mi tady teď jde po ruce. No ale my pojďme rovnou na tu čtvrtou mapu z pěti, dámy a pánové, tentokrát žádná sosnovka, my se prolítneme ze Zarky až po Miltu. No a otázkou je, kam nám zase shiftne ta zvona. Teď už bych možná dopřel jednu klidnější. Jednu hru, kde bychom se i my zakomentovali tak nějak v suchým triku. Teď to asi i tak vypadá, tady to nevypadá moc na sosnovku podle toho letadla. A vlastně tady na té mapě nic jiného tak nehrozí. Možná kdyby to třeba shiftlo doleva jako tak úplně do strany někam, na nevím. Kvěrinu, no, teoreticky. Možná, no, ale jako sosnovka tohle asi pravděpodobně nebude. Já ti řeknu, jak moc těžká zóna to je, jak mě tam shiftne. Bude to rožok, to bude středovka tohle, to bude rožok, si myslím, já už znám ty patterny. Okay. Teda co? Za mě to bude gatka, jasná gatka. Tak schválně, jak moc dobře mě trefovat, hlavně já jsem jako nejlepší v predikcí většinou. No, tak víme, no. Tak ono je docela pravděpodobně, že to trefíme v oba, protože no, teoreticky není to se mohli, úplně až tak daleko od sebe a podle toho, jak letělo to ty vodo, aha. Kde má počepicí? Ale tam jsem taky, podívej, je tam kousek rožoku, jo. A ono to ale potom bude shiftovat úplně napravo a nakonec bude střed rožoku, vidíš. Dobře, tak v tom případě ještě jako uznám, že jsi to docela trefil, ale jinak bych řekl, že jsem 100% no. Ne, to bylo dobrý, to si dal dobře, teda klobouček dolů. To mám po mámě. Tak, pojďme na čtvrtou mapku, která se nám rozehrává zatím v pomalém duchu. Není tam ten kontest, který probíhal minule na Sixpacku, tentokrát se hráči rozhodli, že se to skočí trošku víc na klid. Infactus mimochodem, zkoušíš Zarky, opravdu ne úplně typický loot pro ně. Já teď možná trošku odbočím, mám tady i teď zapnutý stream, tam se někdo dobře ptal. Pozdrav. Tam můžeme samozřejmě pozdravit všechny, a tam se někdo ptal, jestli bude dneska i ve hře nebude. Taego. Takže můžeme říct, že bude. Bude. Je to poslední mapa, protože nám to tady změnili observři. Přesně, Taego je poslední. Děláme takové překvapení, že bude Taego, takže ano. Takže místo. To ještě nevědí ani hráči vlastně. To ještě nevědí, my to právě máme takové jako překvapení pro ně, takže. A potom tam vlastně bude ještě, jsme vymysleli, že dáme šestou mapu dneska. Samok i, jako přidáme, ne? Nebo to mašinu? Nedali bychom tu novou. Fakt tu novou? Tu, já nevím, jak se tam jmenuje teďko. Nevím, se pravím, že se tam mapa jmenuje. A to už jsem jí hrál tak 50krát. Takže bychom jí tam dali. Že bychom,
Battle, jo? No, bude. Že to bude jako v tom velkém městě. Na těch mrakodrapech. Ne, tak pojďme. Srandička taková tady na začátek. Jo. Teda co? Velký joke hrozný, no. No, už máme 40. Ano. Ale my jdeme zpátky do hry. Tam jsme viděli už první fighty. A sledujeme už rotaci týmu Fady Gaming, kteří opět hrajou ve třech. A pozor, tady vidíme nějaký ten drive-by od Marba. Na Crowleyho, nakonec to vypadá, že mu Crowley asi zdrhne. Marbo to hraje jak na streamu přijde, prostě hantíme one man squady. A tak to pro ně je právě jako výhodou, že on to často, tak tohle už bylo až moc ambiciozní. To bylo spíš zoufalý Marbo, ale ne to. Zkusil, nepovedlo se. Jestli přeje připravený. Přesně jako, tak, takže... Forza Ragazzi v počinkách mají tady naprostej klídek, žádný contest, to se docela i divím, protože si myslím, že při čtvrtý mapě už bychom tady mohli i něco očekávat. Ale ono prostě tady není jako proč to vynechávat, jako fakt každá pozice ti znamená body, tam maximálně ty top týmy, které už mají jistotu nebo si hodně věří, tak můžou něco přidat navíc, ale opravdu tady v každém jednom lobby se můžeš posunout prostě dál v té tabulce a sebrat větší porci bodů, takže je o co. A proto já bych tady očekal právě i ty jiný herní styly, možná proto tady vidíme víc fightů, víc takových zajímavých momentů, kde se opravdu snaží spořit ty body už jenom tímhle play. Líbí se mi to a ten formát vlastně tomu dává něco navíc, no. 100% můžu jenom s tebou souhlasit. Deston, teď mi to tam vběhlo, je ta mapa. Deston. To už. Je ta nová mapa, jsem si nemohl vzpomenout. Já se nepamatuju ani, jak se jmenuje moje přítel. Jo, já žádnou nemám. No, takže teď se nepamatuju. To ani pamatovat nemůžeš, no, logicky. Tak dobrý, tak to jsem ještě v pohodě. No tak vidíme tam opět tým Kukuru, kteří tam mají krásnou středovou zónu. Piškot a Spol se tam usadili, no a už tam najíždí samozřejmě i ty další týmy, vidíme tam Enterprise. A ostatní týmy, co tady Jany? Jen tak si skautí, co se tady bude dít. Tak Jany je takový ten vytažený článek Enterprise většinou, ano. Který tam chodí pro ty scout informace nebo na nějaký ty solo play. A v tom se trošku vyžívá. Někde o to stojí život, což samozřejmě jsme už párkrát viděli. Teď jsem to chtěl říct, že buď se mu to povede a píše si třeba hnedka 2-3 killy na začátek, anebo bohužel zemře. Je to takový buď anebo. No ale pozor, tady máme první kill Atiof na Codyho a tým Kukuru přichází o jednoho hráče. Tak až teď. Jo, mimochodem měli jsme tam 63 hráčů celkově, takže tam chybělo opravdu jediný u Fady, kteří celou dobu hrají ve třech, prostě tam se nic nezměnilo, tam opravdu podle mě jeden z hráčů prostě nestíhal nebo dneska nemohl, tak se neúčastní tohohle finále. Možná proto se tam Marbo víc užívá takové ty solo mise nebo schodí prostě pro ty atypické play, nehrají to úplně jako tým, aby pozběrali body. To bylo zajímavý záběr. Na málem přijeli kameru. Tak ho zhodně na výletě, ale naštěstí si stativu všimli. Mám to Trampouch, Squinzy, to je zase nějaká ta poklidná rotace. Tohle je prostě zóna, kde bychom poprvé snad nemuseli vidět úplně nějaký obrovský drama, jako ty týmy se najdou. No dobře, Doghouse mají problémy se skálou. Na štěstí mají tady druhý auto, máme dokonce další. Jo, oni vlastně možná chtěli swapnout, že jo. Jo, tak to schválně převrátili, aby se to už nemusí nikdo jiný. To byl vlastně docela clever play tohle. Vynikající play. Takže, jdeme tam Verta alias Pserta. No a tady už sledujeme další rotaci týmu Imperishable Clan. Stakuje se ten střed, jako tady fakt nemusíte hledat ani nějaké rychlé nájezdy. Nemyslím si, že to někdo bude pokoušet, že opravdu ty týmy se spíš zabrnou něco na klid. A možná při nějakém tom drive-by by mohl vzniknout větší souboj, že by se tam třeba zase šikanovali na mostě, protože tam Infactus teoreticky jdou blízko. No je vidět, že dneska ty auta schovávají skoro všichni. Jo. Na střechu se říká, čím víc jich bude na střeše, tím méně vlastně ve hře, tím lépe. Pro dohrávku toho lejtu. Party Beetle, nebezpečný je průjezd, kdyby tady někdo holdil, tak by samozřejmě s tou buginou mohl mít problém, to se lehce rozstřeluje, že jo, ta pneumatika. To jo, no. Dačka ale pohodě otočená. Tady ale pozor, Grandis jako první bude knockovat a vypínat. Nipse nedojede k Mount Everestu, který je holděný hráči Enterprise. Ti se tady pohlídali vlastně tu východní část. No a to asi není žádný velký překvapení, že hráči Enterprise se právě přemístili tady na tu pozici, na ten Everest, kde mají opravdu skvělý výhled na všechny strany. Je to něco podobného jako tu milou mapu, ten Everest je taky takovej, že máš všude výhled, ale taky tam moc nepozbíráš, pokud samozřejmě tě někdo vyloženě nenajede. Je to taky taková spíš pozice, kde se dobře skautí, ale máš tam přehled, ale nic moc tam nezabiješ. Teď se nám to teda... Teď se to tady týmu Enterprise povedlo a připsali si aspoň ten kill. Většinou tam nikdo nic nezabije, pokud to nejsou Enterprise a zase ty nejlepší týmy v lobby. Jasně. Umí fakt i ty dalekonosný dobrý rány. Mhm.
To 100 pro. Takže počkejme na ty týmy, které se ještě nachází úplně na tom východě. Jak můžete vidět, tam ještě Beetlejuice, Crowley spolu, Dark Tigers vlastně ve velké vzdálenosti opouští Lipovku. Kolem nich Marbo, Aiden, By Friday, to jsou mimochodem týmy, kteří se tam drivovali už na začátku. Lenin si to zkouší přes Georgopol, přes Mostík, na pohodu, tam nikdo nehrozí, protože ty týmy jsou fakt ve většině případů nastekovaný. Pomalu Snake si na Lemonade, no tak Citronek opět vyždímaný, momentálně si tady M19 připisuje ten jeden kill pro sebe. Zase další z týmu, který tam dělá docela dobrý bordel v posledních lobíčkách. Ten začátek ujel, ale teď jsou v této posmice a možná se v ní udrží. Tady na Troga kouká jedno zrcátko. Tam je zaparkováno Rusák, ale drive-by proti Squinzy, mu Squinzy tak, že nebyl vystřelený, ale ještě může být doražen, no. Protože právě tady na tom bude příležitost a Rusák neměl dostatek nábojů. Sám ještě musí být na pozoru, protože ho tam holdí kolega. Impressionable tady nestrácí svého člena a Squinzy v pohodě. 81, 82, Bibin. No, tomu tam střílí za zády Kapy, který je mimochodem jenom jako spolujezdec, může koukat kolem. Ale Herina je opuštěna. Tady Bucky s jeho SLR-kem. Zademage, ale nic víc a zase klid prostě. Je to tak. Je to ikon taková ta klidnější fáze opět samozřejmě, než nám shiftne minimálně aspoň ta další zóna. No, tady pěkně. Atiov zkouší nahitovat. To byl Krok. Jeden z hráčů tohoto týmu. No a tady vidíme Rusáka rotujícího přes to pole. Obstřelovaný týmem Kukuru. Ale tohle Rusák samozřejmě na takovouhle dálku přežije úplně v pohodě. A že si hledat nějakou zajímavější pozici. A tady už sledujeme Kukika. Jeho miničkem. Ale opět nic se tam kolem něj neděje, takže taková celkem pohodička. Zatím to máme hodně i compoundů velkých, kde se dá v pohodě takzvaně kempit. No zajímavé, že Katka ještě není zabraná, no, ale ona nemusí být zabraná. Teď si tam možná někdo čapne takhle z kraje, ale tam je daleko lepší compound momentálně, ten pod počinky healem, takže jsem zvědavý, kdo ho čapne jako první, tam se často i svádí docela velké souboje, dobře se to holdí. Je to docela velký shifter, který překvapuje nejenom mě, ale hlavně samotné hráče, který se najednou musí rychle pozicovat, takže je na dobré rotaci. Fady třeba, Fady to tam nemají vůbec špatné, ty tam teoreticky budou na tom středu. Funny, ti se dostávají také hodně rychle k autům, ale měli by to možná zkusit posunout trošku dál. Oni zatím zvolili, že možná ani ty auta opouštět nebudou a zůstanou na stejném místě. Do šrotka tady toho hilu hrát můžou, to je v pohodě pozice. Popsa Ragazzi se tady snaží ale holdit právě ty rotace z dálky. No teoreticky si myslím, že tam dost možná opravdu Fady budou jedním z nejlepších týmů v kruhu, v tom středu. To rozhodně, vypadá to tak. My sledujeme Kapiho, který tam zkoušel vysadit jednoho z hráčů Doghouse z auta, ale na takovou dálku s tím dvojkovým skoupem se mu to pravděpodobně nepovede. Nelíbí se mi, co teď dělá Kryptova. Kryptova má sice obrovský split, super pozice, jenomže oni můžou lehce přijít. Teď on je tam může rozdělit jakýkoliv tým a hrát 2v4 v jakýkoliv pozici prostě nechceš. Tohle je zatím špatný split od Kryptovy a dost riskantní, do kterého se dostali. Takže na to pozor, aby na to nedoplatili. Já bych určitě hnedka pendloval za Rusákem a dost možná to Kapi s Bibinem budou dělat, protože v opačném případě ztratí pozici. Jako, jestli se chtějí bránit ve dvou, OK, je to velký risk, do kterého jdou. A vypadá to, že jako nevypadají, že by šli pro nějakou rotaci, že opravdu ten split chtějí zkusit. Tohle je zajímavý, Kryptova tady dělá hodně, hodně sick play, ale já se bojím, že je až moc riskantní na to, jaký hráči tady máš v lobby. Je to tak, aby na to Kryptova nakonec nedoplatila, Bibin s Kapin jsou tam pouze ve dvou. No a my už se přemísťujeme tady na Team Enterprise, kde Grandis si tam holdí, vidí tam tým Pick Me Up, ale i už také samozřejmě rotují směrem do zóny a kde vidíme Habanera, Imperishable, který zkouší tam nadělat nějakou neplechu na tým 19-, ale to nemělo moc šancí na úspěch a tým 19- už tady přes ten les krásně po kraji objíždí. No, oni by si tam mohli zabrat tu farmu. Ta vypadá, že tam bude volná, pokud tam tedy pojedou. No furt sleduju to, co tam tvoří ta Kryptova, jako rozhodně nejsou. Kdyby na ten kopec najeli třeba tři týmy, tak nevím, jak se potom budou chtít srážit jako dohromady.
Nevím, co to vymysleli teda úplně. Ale no. Je to hrozně riskantní, protože ten kompon, který vlastně drží Senix s Rusákem, se hrozně často najíždí. Hrozně často tam máš problémy s tím, že budeš prostě čelit třeba na Ezu 4 hráčů. Samozřejmě tím by dva přišel na druhé straně, ale jako jestli to vyjde, tak to bude sick play. Rozhodně to bude sick play a furt bych se na to zaměřoval v průběhu tohohle lobby. Ještě uvidíme, co přijde se tou další zónou. Určitě. Beetlejuice, Frost Ash, to je dorážička, takže Darktaker si zase farmí poklidně. To je tým, který mi přijde dost konzistentně. Já se vůbec nebudu divit, když budou v top 5 na konci. A to bych od nich očekal, vzhledem tomu, jak hrajou zatím ty určitě, poslední lobby. Já taky. Dobře fightí, jsou rozstřílení, věří si na ty fighty, sbírají ty kill už od začátku. Většinou nemají až tak dobré umístění na konci hry, ale prostě chodí si pro ty body stejně jako Enterprise. A tady je jediný rozdíl, že Enterprise jsou prostě zkušenější a trošku šikovnější v těch věcech, jinak je to podobný playstyle. A Darktakers ti jsou prostě týmem, který bych tady v tomhle lobby taky určitě viděl vysoko. Souhlasím s tebou, opravdu ten tým je velice, velice zkušený a sympatičtí hráči tam hrajou v týmu Darktakers, takže já osobně jim přeju nějaký to lepší umístění. Kde je Haunted pro boha? Haunted sám, na solo misi mezi dvěmi hráči, mezi třemi hráči do šrotka, v jediném pixelu se schovává, absolutně se netuší, kde se tam sakra schovává, ještě nedostal ani zásah. No a teď toho zkouší využívat a vychvěla, vyplatil se mu tenhle ten play, Gargi absolutně nechápe, co se právě stalo. Tohle měl být jasný kill pro něj a on dostal překvapenost z druhé strany, navíc je doražený, tak tohle nechutnost. To bych být Gargi byl hodně naštvaný. A nějak ten play prostě vzniknul musel, Hunter to tam vysloveně vykempil v nějakým nesmyslu a nešlo ani damage. Ještě se tady vyhýlí a uvidíme, jestli Makarony potrestá. Nakonec jo, nakonec to Makarony zvládá a Huntera doráží, našel si ho tam na tom záchodě a oplácí tedy tak Makarony mu to zabití a Imperishable tedy, díky tomu, že Haunted byl smazán, tak už jenom ve třech. Si zkouší procházet tu barnu, jestli je to tady prázdný, ale vidí, že je, ale mají tam ještě Lukeva schovanýho. Anorkise, který jsem připlazil, ano, za tím plotem. Co se to tady zase děje? Tak to se na to zvědaví, jak tohle se dopadne. Ostřelovačky Party Beatle, který se tam přišel podívat z dálky, ale Norky za chvilinku možná v akci. Norky se nahitovaný, ten tam dostává dozad, pravděpodobně nějaké obrovské dozad. Zásahy. Squinzy nakonec, ale dostával do díka ještě víc, Lukev toho využívá. Pozor. Dobrý, dorážící se kill. Radši do šrotka tedy berou další bod na svoje bedra a teď už si začínají obsadat tu pozici. Samozřejmě se prozradili, takže teď už Imperishable moc dobře vědí, že tady jdou jistě do souboje proti týmu, který je na close. Tuto Baniero, Rampouch. Tahle dvojka je na to úplně sama. Lukev už tam dělá nějaký bordel přímo inside, ještě tam z okna kouká jeden z hráčů. A nemůže se zapojit, protože tam nevidí přes tuhle zeď, samozřejmě až na Lukeva. No poslední Makaron, který tam vlastně všechno hodí z dálky, tak nemůže moc pomoci svému týmu, tady z tohohle angle tam nemá co dělat. Jenomže na tohle se snaží připravit teď hráči Lenienci. Zase vidíme, jak to tam sypou z dálky Norkis od Habanera na zpátek, takže dva ve dvojka momentálně v této pozici. Navíc dá se říct jedna ve dvojka pro Lukeva, který tam je úplně ano. Sám. A Lukev přemýšlí, kde do toho půjde. No, Norkis samozřejmě už zvednutý nebude. A uvidíme, jestli... Rampou s Habanierem, ale co chtějí dělat? Co tam dělají? Já taky si říkám, kudy že... Kudy chtějí jít pryč, jako oni musí vzít Káru a nahned odejít, poté tam hodí z pravé strany do díka Party Beetle. A Lukev čeká na ten play, kdy si vlastně vyleze nahoru, nakonec už vyskakuje ven z té pozice a tohle to by mohla být příležitost, takhle si jenom tam je a bude to i kill, bude to druhý kill, Lukev klačuje tuhle situaci v 1v2 situaci, kterou může ještě zkusit zvednout i Norkise. Nejsem si úplně jistý, jak moc to teď budeš rád, Norkis by to ještě mohl nakliknout, nějakou rychlou bandáží, ale tohle je docela hluboko v modré, takže kluci budou muset hrozně rychle reagovat. Pluto Habanero nakonec Norky se upálil evidentně v té zóně, takže ten už zvednutý nebude, opravdu ta třetí už prostě nepříjemná, my jdeme do čtvrté zóny. No, tak tam to teda opravdu tým do šrotka moc nezvládl a... Pardon, tým do šrotka samozřejmě, tým... Kdo to tam s nima fajtil? Koho to zajímá? Já už jsem se teď začal soustředit na někoho jiného zase. No to je těžký, jako tady fakt. No, těch týmů je tam hromada a...
Hlavně, přecházíme z jednoho na druhej. Hlavně dneska fakt vidíme jenom, co vidíte i vy na obraze, takže žádná pomocná mapička, abychom se to mohli potvrzovat. Ano. Party Beetle na Lukeva, tady dojížděčka Painze, který tam najíždí nesmyslně se Stejskym. Pozor, tohle bude skákačka přímo mezi Ratchet Dark Tigers, tak to ne, nemůže dopadnout dobře. Painz je úplně smutný, ale smutnější bude, až potom to bude dopadne Stejskym. Stejsky, proč tam jezdíš, to bylo úplně zbytečný. On možná dostal pozdě ten kolo a neměl na výběr. Stejsky tam dostal totálně smázáno. Painz se kuponí, aspoň schoval do toho účka. Stejsky se snažil doplazit, ale... Doplazit do toho tunelu, ale ne, naopak tam přišel krásný molotov a už ho to tam ani nepustilo. Doghouse tedy ve dvou. No a co tady vidíme? Makarony! Zára na Marva. Ale Senix nachází Aidama. To je over. A to je hotovo. Do šrotka. Vypadávají na 15. místě. Tam nebylo moc opravdu možností pro ten tým do šrotka tam něco s tím udělat. A my se opravdu už můžeme dívat na další rotaci, kterou tady předvádí tým Enterprise. No, tak co tady? Drip Gang versus Kukuru a tam je noknutý hnedka Fantozy, kterého si našel Zdera. No a pozor, tady je opět piškot na Fantozyho. Jeden život. Třetínská Fena na Pserta. Jeden život. Zase to nevychází, Piško tedy noknutý jako poslední hráč, tady je Lukin Crew, který to zkouší ještě vyřešit za svůj tým, ale měl by hodně rychle zaúřadovat, Recha tady něco vytvořit, zkouší ještě jednu utilitu, bude to Molotov, který snad nehodí na své kolegy teda v tom šeku. Tak kroutí to tady za okýnko, jedna bába povídala, že takhle se házal ještě vajíčka po lidech kdysi dávno, futro teďkon. Hořlavý, no, tady nemá šanci. Boj, který byl doražený Lukinem, spousta killů, podívejte se na ten killfeed, Lenienci zmizeli z lobby, out and over, tam ale nejsou sami, Piško doražený, TK doražený, tady ještě doražečka Lukina, který vypíná putra, no ale tady přichází také Kukuru o svůj tým, protože posledním killovým hráčem byl Bucky, který to tam dokázal dokončit, nesmysly na té mapě, všude možně na kraji zóny, kde se týmy snaží procpat skrz, Kryptova bere triple kill, ti se ale také musí rychle posunout. Nakonec se dokázali dostat nějak k sobě. Vůbec nechápu, jak Kryptova tady tohle lobby hrála, ale čtyři naživu jsou a jsou zase spolu. Opravdu se ty týmy dokázali nějakým způsobem srazit, což bylo důležité, protože pak by to asi tak dobře nefungovalo. Kapi nám tady možná na chvilku hledal něco na mapce. No zatím jediný, kdo má z týmu Kryptova killy, tak je sám Senix, který zařídil všechny tři killy týmu Kryptova. No a pro tým Kryptova si myslím, že to je rozhodně velice důležité. Musí rozhodně přidat ještě další killy a samozřejmě se taky pokusit se dostat v téhle z té mapě co nejdál, protože oni zatím těch bodů mají opravdu málo a tenhle ten tým si rozhodně zaslouží být na mnohem vyšších pozicích, takže uvidíme, jak se jim to podaří této vele zkušené čtyřce. Jany dostane poslední tap za chvilinku. A už je tady hotovo, a Virik si ho našel. A Jany opět tedy ukončen. Vidím z hráčů Forza Ragazzi, tady vidíme Hagrida z týmu 19-. Fenix tady healuje za kamenem. A tady už čeká v autě. A bude tady brzo následovat rotace týmu Kryptova. Se tak už děje, protože samozřejmě ta pozice jejich byla velice špatná, teď se jenom musí modlit, že je někdo nevystřelí. A tady si Hagrid krásně nabral na kapotu free killa. Hagrid to zkoušel, mohlo to ještě dát, mohl vystřelit z toho auta, ale stejně by ho to auto zabilo, takže... Tam už bylo over, no. To bylo takový free kill teďko, pro nádhou stranu. Enixko, jeden z těch dobrých střelců z lobby, teď to v problémech, Friday, podívejte se zase na tu killfeed kamerku, Kapi, Bibin, Rusa a Kryptova se rozpadla v té rotaci. Teď tedy museli opouštět ten kraj, pouze Senix projíždí sám, tady ještě Hrundy, který reprezentuje Infactus Gaming, pravděpodobně ukončený a právě teď Dafitem, takže Dark Tigers berou tenhle kill pro sebe, 9 týmů fakci, 25 hráčů zbývajících v tomhle lobby, to dělá zhruba průměr nějaký 3 hráči na tým. Takže rozhodně se to jako nevyplácí úplně hrát nějak roztaženě. Avirik proti By Fridayovi, takže i Fady Gaming půjdou z lobby venku ještě předtím, než se vůbec budou moci dostat k nějakým těm bodům za umístění, protože až teď začínáme s tou jedničkou. Senix proti Budiš k ničemu. Hody tam dostává obrovské zásahy z dálky, ale no, naštěstí pro něj tady Senix nekonektí ty další rány a má velké problémy, rozstřílený šek a schovává se za jednou z dáček, která by asi technickou neprošla. To asi určitě ne.
A tam byl opravdu v obrovských problémech a Kapi to nakonec, jak se říká, zabalil. Na druhé straně tamhle Crowley nokuje NXK. A tady vidíme Painze, který tam ostřeluje hráče 19 minus. Je tam dokonce jeden noknutý v tom smouku, ale vypadá to, že ho spoluhráč zvedne. No a tam vidíme tamhle vlevo osamoceného Senixe, ale pojďme zpátky k týmu Roghouse. Pains už je také posledním hráčem tohoto týmu. Posledních 8 týmů. A máme tam dokonce i několik solistů takzvaně. Vidíme tam Senixe, vidíme tam Painze, kteří už jsou poslední ze svých týmů. No a tady máme tu zóničku. To je moc velká nuda. Zatím se to tam nic moc... To mě nebaví komentovat ani, tak nebudem komentovat chvilku. Tak to necháme třeba teď 10 minut úplně potichu. A jenom pak řekne třeba, kdo vyhrál. Dobře, dobře, dobře. Tak si to užijte. Ne, dobře, pomalu na Hagrida, tohle se musí odkomentovat. To byl krásný knock teammate, který přichází M19. Se nám tam bohužel teď srazili v nepříjemném okamžiku, kdy po nich vpálí třeba Forza Rakaci a není sama, protože tady je spousta týmů, které na něj mají rozhodně angle. A jeden z hráčů je tam někde v modré Party Beatles a nemůže přidat Duffit. Ne, oni to odpalili autem, pomalu tam vypnul nejenom Hagrida, ale i sám sebe. Tak tohle to ne, tohle je nepříjemný. Škoda, jsme to neměli z jejich pohledu, co tam provedli tyhle dva borci. Se tam to trošičku možná nedohodli. No a tady ještě vsetinská Fena v akci, klasicky. Jak kdyby tam čichal nějakou kostičku za odměnu. A je to z druhé strany jeden granátek, ale nestačí. Musí dohrávat celou tu situaci sám a na ní tady najíždí ještě Pulzi a spol. Tohle nemůže být. Gang pravděpodobně půjde za chvilku další zloby ven. Hory doráží pomalu, který tam mimochodem udělal trošku bordelu svému teammateovi. No my jenom čekáme na tu dohrávku. Ještě se zvedli, ale i to v stejně nic neudělal. Tohle neměli šanci, říct. Neměli šanci. Tam Feně přijeli spoluhráči na pomoc a opravdu... Ta byla nadržená na tohle. Ano, Fena zrovna hárala a bylo to vidět. Došla si tam pro ty killy. A my tady tedy sledujeme. Opět tým Dark Tigers, kteří mají tady tu pozici. Celkem fajnovou, ale mají dva noknuté hráče, takže tohle to bude pro ně teďkon složitý. Musí se teďkon modlit, aby je nikdo nenajel. Ale vypadá to, že to pravděpodobně zvládnou, protože okolo nikde nikdo. A Pains tady opět. Plně osamocený. Stejně jako Senix, který je zatím na 3 killech. A ten si tady leží v té trávě, v tom křoví. A modlí se, aby ho nikdo nespotnul, ale je tam u něj a Vejrik, ale tady ho dostává Senix. A Vejrik o něm vůbec nevěděl. A Senix si připisuje 4. kill. Výborná práce tady toho hráče Kryptovi. Který samozřejmě neměl šanci, ale tady bude ukončen za chvíli, protože... Ne, nemusí, je to Senix. Je to Senix a hraje to jako Fortnite hráč, správný křovíčku, no pozor, tak tady ty životy. Jo. Už neměl šanci. Ale Crowley z druhé strany mimochodem, to byly Dark Tigers, kteří si ho vychutnali z toho undergroundu, tady vylezli, aby se šli podívat, co tam vlastně vůbec děje za party. Našli ten poslední damage, Crowley dostal nahitovanou i z druhé strany, tam se totiž přesluhují s Naganem, který si zase holdí ten druhý bunker. Pro DTG je tam menší prostor, ale. Hrát se to pořád dá? Uvidíme. To jsou zase zajímavé momenty na ten závěr. Na to, že ten kluk byl takový sympatický, klidnej, tak ten závěr teda nenabízí úplně nejjednodušší pozici na dohrávku. Tady se vlastně často pereš jenom o to, kde si může stoupnout, protože je to totální open field. Je to tak. Pains ještě naživu, mimochodem. No, Pains je tam stále pořád jako solista a jde mu tam, no, ne, nejde mu tam. Tam si asi pro ten drop nebude moc vyběhnout, protože to už je moc velký open. Uvidíme, zatím Pains je tady celkem v pohodě, není úplně nějak okupovaný žádnými hráči a tady už přichází nějaký smoky a možná přijde asi... ano, přichází. Tady už přichází... Damage. Damage na Painze a už si tam pro něj Dark Tigers pravděpodobně půjdou. Když zatím se to tak... Tím se tak nic nekoná. No oni nechtějí dopředu, oni neví, co je tam čeká, že jo? Neví. Tam jenom ten jeden... Ale pozor, Beetlejuice tam poslal jedno nakousnutý otrávený jablíčko na Painze a tady si připisuje chýleček. Máme tady poslední čtyřku a podívej se, všichni ve čtyřech a čtyři na Team Forza Ragazzi. 4-4-4,
To je docela atypický, to je docela atypický, ano. To málo kdy vidíme, možná tím, že se tady hrálo opravdu celou dobu ty bunkry, Dark Tiger se letím tím granátem posunuli vlastně o pozičku dál, jsou zase v kruhu, ale pořád na kraji. Jaraba, ta byla dostává najížděno, hráči Fany se snaží dělat pozici, Jaraba je tam uprostřed toho šeku, no a taky bude ukončen, vypálen a teď dosprejován třetínská Fena s Molotovem, tak to jsem ještě neviděl, aby nějaký pes držel, ne, dobře. Forza už se tady bude tady bránit pouze jediným hráčem, kde pak ho máme schovaného. Jaroba tam leží, ale tuším, že to úplně někde kraj. Hody se tam snaží někde plazit. Vidíte, na to jako byla. Jo, krásně. Na trolli ho a teď se rozjíždí ta celá akce, i ty čtveřice se snaží dostat do sebe. A velice rychle tam bojí o ty pozičky, které můžou mít. Samozřejmě Nagano mají asi tu nejlepší momentálně společně s celkem Fany. Jenomže Fany zase dva noknuté hráče. No ale pozor, tady budíš k něčemu krásně na Fenu tím. I proti Radkovi, to ano, jsou i proti vraničky. Radkovi, takže krásně to tam udělal. Budíš k něčemu. No. Dostal se do pozice, za které může zkusit něco zahrát. Problém chrubují hráči Fany. Vůbec nemusí řešit dát, takhle vůbec nemusí řešit ani Jardiho a celek Nagano. Ale musí řešit ty dva hráči, tak musí. Tak nevyřešil. Nevyřešil a Forza Ragazzi nám vypadávají na čtvrtém místě, tady nakonec máme tady top trojku. Dark Tigers, Nagano a Fany ve dvou. Ti to samozřejmě budou mít o dost těžší, protože ve dvou proti dvěma týmům v plný sestavě to bude, dá se říct, skoro nehratelný pro ně, ale uvidíme. No, nehratelný. Ono taky samozřejmě může se stát, že Dark Tigers se začnou fightit s Naganem a tým Fany toho využije jako third party, uvidíme. Oni vlastně tady se jenom musí pohlídat ten distance, nechtějí, aby jim nikdo naběhl do toho komponu, mají nejlepší pozici, jsou pouze ve dvou, ale jakmile tam naběhne celý tým, mají problém, takže musí poholdit vlastně ten outside. Mezi tím Dark Tigers s Naganem tam budou svadit ty souboje tak jak tak, pravděpodobně se je potkají, tak uvidíme, co z tohohle vznikne. Dark Tigers se rozhodli, že se jdou propušit, dobré smoky naházejí nahoru, tohle je pěkný play od BTG, který přichází, Crazy Ball Vovka, to jsou krásné tři killy a teď už by se to mělo smrt posledním hráčem, tam se ještě stále drží jeden z hráčů, který ale nestihne všechno vyřešit sám a bude ukončený s Derabil tím posledním. Nagano končí na třetím místě, krásný play od Dark Tigers, který ale mimochodem otevírá šance také hráčům Fany, kteří no, si proto jdou. No a to je přesně ono. A to je ta příležitost. Teď toho Fany musí využít, chtěl jsem to říct, dva noklí hráči a Fany do toho musí prostě jít. Pulzí tam nokuje jednoho z hráčů Dark Tigers a je to tedy stále 3-2. Jeden z hráčů se tam Dark Tigers stačil, tedy ještě aspoň dopálili Battlejuice. Kdyby se tohle nepodařilo, tak hrají 4v2, kterou asi neuhrajou. 3v2 už je daleko hratelnější, ale rozhodně sympatický play od DTG. Ty smoky nahoře, rozebrat si to 2-2. Krásná práce a luxusně eliminovaný tým Nagano, který se tam nestihl bránit a byl možná až překvapený s tím, co tam přišlo z druhé strany. Tak pojďme na to, Fany v lepší pozici, co se zóny týče, ale bohužel v horší, co se počtu hráčů týče. 12 pro DTG a jak jsem říkal na začátku, oni umí prostě farmit postupně, stejně jako Enterprise, a to nám tady potvrdí nádherné granáty. Tak tohle je konec, tady krásně Crazy World Vodka nokuje Rubiana tím granátem na střechu a tady je to 3v1 a tady si, no pozor, ale Pulzí tady výborně na Crowleyho, který si dokonce došel i pro ten trojkovej gear. Tak uvidíme, co tady, teďko je to 2v1. Dark Tigers jsou tady samozřejmě ve výhodě. Pulzí si tam lehá. Rubian to koluje, on na té střeše má tu vizi, takže Pulzí mu aspoň dává nějaké informace, jenomže teď už nebude stíhat reagovat. Dafice propičkoval. Je to over, Dark Tigers 14 kill, ukončují tohle lobby. A musím říct, že zatím jeden z těch nejhezčích playů možná na závěr, který přišel, protože ten push, který předvedli proti Naganu, rozhodně nebyl jednoduchý a dopadl velice dobře. Líbí se mi, jak jim mladí logo s pozadím té hry. Moc pěkné. No a 14 killovku jsme tady ještě neměli, jestli se nepletu. No, myslím, že ne. Myslím, že tohle je zatím úplně nejvíc a Crazy Wolf vodka si připisuje 6 killů. No, tak to je opravdu krásný výkon tady toho týmu a jsem strašně rád, že si to konečně se jim to povedlo. A jestli někdo v chatu, určitě to budou kluci, kteří to ví, Crazy World Vodka, Beetlejuice, kdo je kdo, jeden je Trefík, tuším, a jeden je TN-ko, napište nám. Kde já kdo? Si to ale stejně nebudu pamatovat. To je zbytečný, zbytečný řešit, protože pro hráči prostě mají niky podle toho, co jim zbylo, třeba za ty určitě, kteří nejsou zabanovaný, nečítujte. PUBG občas prostě dává taky ty nepříjemný bany, když tě Turci nahlásej. Nicméně dáme pánové, my máme over i po čtvrté mapě, ještě nám zbývá jedna jediná, která bude rozhodovat, takže zůstaňte s námi, my si dáme krátký break a po něm skočíme přímo do ní.